Čekuj toto boj, malujem tak Michelangelo. A jedna sixtínskej kaplnke môj boží prst. Tento zvuk, moja voda, každý koncert krst. Puls môjho srdca hrá mi beat ak 808. Basu robí láska, na synťaku zahra hate. Autentické emócie, nikdy žiadny fake, žiadny šmejt. Chráni ľudí pred upírmi jak Blade. Muzika pre tých, čo radi myslia a cítia. A idú hlbšie, nechcú ostať na povrchu. Nevždy muzika pre telky a rádia. Ideš do klubu, mozog musí ostať vonku. Vnútri oko búrky, no vidíš von a všade vojna zúri. My posielame pravdu o svete bez cenzúry. Keby som chcel iba zarobiť, použijem svoj MBA. Ja chcem predriblovať moje rímy až do rapovej NBA. Prime time, prime time. Zo mňa, to vždy keď dávam live show, pokým oni pijú do dna. Krpom slzy, potom rajsnou, chod za vlastnou komnatou, jak čute, učím sa o majstru. Není žiadny podobný, som prvý, posledný, s priemerom nejsem spokojný. Som pokorný, berem ten stres, nech moji môžu byť pokojný. Pozerám späť, cítim ľútosť, môj zámer je dôstojný. Život bez umenia, hlúposť, na čo je tvor, čo netvorí. Kto klope, tomu sa otvorí, jak hovorí múdra kniha. Inteligentný reper alias moja odisea. Rap moja profesia, zlatý rest 1,6, moje mystérium. Žiadne kritérium, postaviť impérium, postaviť... Ty spadla mohou být poměrně velká. Tady bych možná upozornil na to, že když se vlastně sjednává to cestovní pojištění, právě z toho ne, je potřeba mít před vlastně tou úhradou toho zájezdu už to bylo i to se za něj může hodit. Třeba říct to cvičené, nebo podniknout třeba ublížení něčím na lyžích, zvlášť jasně, ne spíš třeba někde u vody. Na vodních lyžích. Na vodních lyžích, krásně záhoja. Většinou, co se týče řízení těch vozů, tak tam je to klasické odpovědnostní pojištění, zdržby vozidla, to znamená povinné ručení, i když se ho točíme. Takže z toho by se měly plnit vlastně ty škody, které byly dost velké. U pojištění odpovědnosti na cestovní pojištění většinou se ty limity pohybují 1 000 000 korun na poškození zdraví a kolem 500 000 pokud jsou ty škody na majetku. Což není až tolik. V případě bychom poškodili zdraví nějakého právníka a měli to platit velmi, obávám se, že teda bude velmi nízká částka na to, aby na to vůbec stačilo, aby jsme byli schopni případně, když budeme mít snížené pracovní uplatnění nebo budeme nějaké přízisk třeba refundovat a tak dále, že to vůbec nemuselo. To už je ale extrém. To je extrém, nicméně samozřejmě zejména na těch lyžích, to jsou myslím takové ty typické příklady, kdy můžete potkat na světnici komu. Ve vodě už tolik ne, tam asi těch úrazů to nevzniká, pokud to není na skútru nebo na nějakém nebo extrémně. Přesně. A pokud někdo právě má rád ty extrémní sporty, tak by se asi měl připočít kvalitněji a právě na to i to pojištění jiný, konkrétně je možné zvednout třeba právě na pojištění. Ne, Možná poradit všem lidem, kteří si chytají na dovolenou, co dělat v případě, když už se něco nepříjemného stane. Jak to řešit? optimálně by to mělo být, tak kontaktuju svoji pojišťovnu hned. Řeším s ním ten postup. Jestliže je to pojištění odpovědnosti, že jsem někomu způsobil škodu. A hned teda řešit, jak vlastně postupovat, jestli přivolat policii, jakým stylem provést záznam o celé té události, přesně tak. Pokud budu chodit, že ambulantního lékaře, co bych měl od nich tak měl dát, případně pokud by ta úhrada měla jít přímo tomu lékaři, jak by se mělo postupovat, což na těch asistenčních linkách, které se nebudu vždycky zmínit. Takže mít u sebe telefonní číslo a vždycky nám poradit, to vlastně nemusíme pamatovat. Já si myslím, že ty služby jsou dneska úžasné v tomhle směru a když si někdo takovou službu zaplatí, že skutečně dostává nový servis a řadu věcí si nemusíme pamatovat. Opravdu si jenom zeptáme, stačí. A zase dovoláme se. To bych mu řekla, no tak rozmíchej beton a zabetonuj to, ne? To není žádný problém snad. Ale říct bys mu to mohl, aby věděl, že je úplně blbej. samotné pojištění vlastně, si sjednat to na prostě mluvili o formách ale i na Dobře, ale abych mu řekl, tak zamíchej beton a udělej to, ne? Víš trošku, aby si uvědomil, že je lempel. On ví, že je lempel. Máte s tím práce, musíte to prostě objevit.
já bych z něj s ním dělat nemohla. Takže máte si možnost vybrat mezi různými limity, různými připojištěními a tak dále. Jsou dokonce i pojišťovny na trhu, které umí polici například krádež zavazadel už na území České republiky. Pavla, Ale jsou to většinou výjimky. Takže jestli si vzala i své sluchátka. umí to některá Měl to v baťůžku. A jenom jak dopředu si dávat pojištění, klidně i v ten den odjezdu. Je to v podstatě jedno, můžete i ten den No, protože je doma neužije, že jo, no co? A tady věděl, že půjde na počítač, tak aspoň ty své sluchátka využije. Ale je závislý teda. No, to jsem na to zapomněl, protože to je docela v místních podmínkách, že ta smlouva je platná nejen dnem v počátku, ale den úhrady. Takže, nebo připsání tedy naše pojišťovny. No, To se skutečně týká. dobře, tak děkujeme. Tam nebylo nic, co dělá počítač a karty se A za chvilku budeme vezmít s novou hrou. Jo. Dorazí České televize. srší, nebo co jsme tam. Dobrý den. Kristýna Ostatická nás naučí jednu neodolatelnou italskou lahůdku. Ahoj, co to bude? Ahoj, budou to lazaňové rolky. Takže lazaně netradiční. Ano, tak úplně netradiční to není, ale ukážeme si jak na ně. Dobře, já si prosím o přípravu omáčky, tak fajn. O resturice cibuli, smrklí, zapíkatý salaráma, zlavé vajčátky, musí se to ještě počkat. Takže já si tady dám trošku olivového oleje, cibuli a ty povídej, co budeš dělat ty. A já připravím náplň, dole. Máme tady rybu, dva stroužky česneku a špenát, ten máme mražený, listový, nemusíme ho nějak ani zpracovávat. Stačí jenom opravdu nechat rozmrznout. Já jsem si nechala zezlátou cibulku, tak si tam dám zapíkatý celer, který do tohoto receptu určitě patří. Potom, jak se říkala, mrkev, trošku cukru, jaký máme cukr. Máme nerafinovaný skyr, tak si ho tam necháme malinko karamelizovat. Může se použít i med. Dělám to hlavně z toho důvodu, že občas bývají ta rajčata, která tam v zápětí nalije, konzervy malinko nasyslá, tak aby byla ta jejich chuť výslednou. Tak já to trošku osunu. Mě to tak chutná, no. Sůl ti podám. Ta se mi taky bude hodit. Děkuju. A už to klidně můžeš zalít těmi rajčaty. Budete na to malinko dusit. Tak já mám náplň připravenou, takže nějaké další práce. Jo. A teď budeš dělat co? Tak já tady mám uvařené lazaně. Když děláme klasické lazaně zapékané, tak většinou se ty lazaně předem nepředvařují, protože se vlastně díky té omáčce, která většinou se pokrme je, tak se to uvaří. Ale my vlastně děláme jiný pokrm, jsme si dopředu lazaně uvařili, naplníme si je tou náplní, nebo respektive takhle si nejdřív je pomažeme na celou plochu. Koneček nechávám dojít, aby nám to dobře skočilo, smotalo. Na tu náplň bychom mohli použít relativně cukry. Mohli bychom si třeba i další zeleninu nebo jinak ochutit, použít jiný sýr nebo tvaroh. Dá se s tím pracovat. Tak nám ty chutě nevíc, že špenát je jemný a ta rajčatová omáčka je zase výraznější, třeba tam přidáme ještě další drožky. A jednoduše zamotáme. Co je na tom celé receptu zajímavé, že Jo, ale sacharidů. Když si to vezmeš, mohlo by si slazaně nebo i klasické těstoviny. Těch těstovin sníš mnohonásobně víc, to znamená, že máš tam větší přístup energie a kdo třeba hubne, tak tam ty sacharidy se hodně hlídá. A tady, když si dám jednu velkou jednu takovou, tak s ním minimum těch sacharidů a hodně bílkovin, hodně zeleniny. Dobře. Mám tam přidat už ty bylinky sušené. Ano, ano. Tymián. To je oregano. Tak já zamotám ještě jednu ruku.
bílo-červená kombinace, to je pravá Itálie. Takže to má. A my si to dáme do naší nové multifunkční proudy. Děkuju. Šestým smyslem. A intuitivní ovládání my si zvolíme funkci kombinaci mikrovln a video. Protože se nám to všechno krásně a rovnoměrně rozleče a je to naprosto rychlé. My máme hotovo. Tomuhle se říká pravá Itálie. Pokud jste dnes podívejte se na stránky www.tesco. My vás teď budeme zvát na tenisový turnaj, který začíná právě dneska a v finále potom bude v neděli Prague Open. U nás máme tenistky, které tam vystoupí, a to Andrea Hlaváčková a Lucie Merlická. Dobré ráno. Dobré ráno. A je tady i ředitel turnaje Vladislav Jaroslavy. Dobré ráno. Můžete připomenout, že vysíláme také na Nova Sport, jak v finále mužů, tak i žen. Ale teď se pojďme podívat na těch nejbližších dnů. Tak kdy, kde začínáte, dámy? Máme, jak chcete vy? Prosím, Tak ženská část začíná hlavní soutěž v úterý a jak čtyřhra, tak i dvouhra,